Dobrý den, dneska se nacházíme na jedné z nejvyhledávanějších lokalit v Praze. Jsme na Břevnově a mám tu pro vás tenhle rodinný dům. Věřím, že se vám bude moc líbit, tak se pojďme podívat. Dům si prošel hlavními rekonstrukcemi, zateplením, novou fasádou a novými okny. Ty drobné rekonstrukce, jako jsou podlahy, koupelny a kuchyně, ty už jsou na vás. S poměrně rozumnou investicí si dokážete zařídit opravdu výjimečné bydlení. Jako bonus můžete brát vlastní garáž, stále nevyužitou půdu a opravdu veliký sklep, který je téměř po celém půdorysu. To nejdůležitější na okolí je propojení jak s přírodou, tak i s městem. Pár minut od domu máme krásnou břevnovskou zahradu a veškerou občanskou vybavenost, jako je metro, obchody a restaurace, máme taky v blízkém okolí. Pokud tedy hledáte místo, kde se svou rodinou chcete usadit, tohle může být ono.